vás vítám dalšího videa a dneska jsem tady se Čikonkem. Čikonku, pozdrav. Nepozdraví. On se na nás mě koukne. Dneska to je jenom takovýhle kratinký vlog, jenom vám chci jako ukázat roomtour jeho klecí, takže tady je sám Čikoušek, to už jste viděli, takže já bych začala tady od rohu. Takže Jaka tady má takovouhle tyčinku na obrušování zubů. Koupili jsme to tady ve Zvermexu, stálo to 33 korun. Byly tam teda dvě. Když to by nemelo do toho. Nemelo do toho. Tady má teda normálně pítko, prostě červený, je to takový to malinký, jemu to úplně stačí. Jinak tady to, celou klec jsme kupovali teda, sakra, ono to bude. Jsme kupovali v Superzoo, tam jsme vlastně koupili i Čikouše. Potom to pítko jsme taky koupili v Superzoo, tady to jsem koupila, jak jsem říkala, v tomhle Zverimexu tady v Trutnově. Jinak takhle celkem vypadá. Je teda tak asi velká. Tam je Čikouš. Potom tady má teda normálně salát, mu tam dáváme, potom má teda seno. Jsme koupili taky v Superzoo. Potom tenhle domeček, ten se mu úplně líbí, teda líbí, jo. Líbí úplně nejvíc, protože v něm tráví hodně času a má tam velký bordel. Dneska mu budeme uklízet klec. Víc kouší. A vlastně vám z toho možná udělám vlog, jak mu budeme čistit klec. Potom teda, když půjdu takhle, tak tady mám městičku. Je to teda městička taky se Superzoo. A jinak máme teda takovou směs. Já vám ji přinesu jenom chvilku. Počkejte, já vám takovou udělám záběr na Čikouše. Čikouše, něco tam říkej, ať se nenuděj. No, tak je. A já jsem velmi nemyslela, ty máš furt. Já jsem velmi hezký křeček, jo lidi. No já vím, že jsem nádherný. No. Něco těžšího. Tady moje maminka. Já jsem jeho maminka, prosím tě. Maminka. Tak už jsem tady. Čikouší. To je kamera, viď? No jo. Tak. Takže já vám teda jako první teda máme takovou směs. Takovou prostě směs. Tady to je lžička, jo, abyste si nemysleli, že tam dávám nějakou rybu, ne, to ne. Tady mám potom takovou, já nemůžu, jako, to je špatný. Čikouši, kam jdeš? Stůj tam. No jo, čauky, čau. No jo, já je jak miluju, no. Nestrky, tam ten nos, prosím tě. Taková mrkvička. Čikouši, ty už si jistě jet? Tak víte co, já mu tam zrovna dám. No, Čikouši, dívej se. Nohami mi to jeví. A už ten šel. Aspoň ho tam nějak udržíme. Už to kouše. Tak, to tady takový spěs. Potom mám teda takhle ty, tady to, což by měly jako jíst křečci. Takhle to vypadá. Je to nějaký super extra premium, koupili jsme to taky v super, jo, tohle je taky se super, jo, to je z Pet Centra, to jsme koupili u Kauflandu, teda v Tesku, v Pet Centru, potom tady je teda tohle. Jinak Čikouš to teda nejedl, my jsme mu to tam dávali, furt jsme to jako dávali třeba 5, to jsou tam vlastně různé barvy, a my jsme mu tam dávali od každé barvy třeba 3 a chtěli jsme vědět, jestli to vůbec jí, a nikdy to nejet, vůbec vždycky hledal tam nějaký semínka. Potom teda jsem vám chtěla ještě ukázat, jaký hobliny mu dávám. Takhle piliny, taky jsme koupili v Superzoo, stáhli 70 něco korun. A je to strašně těžký. No.
A teď vlastně se vrátíme k tomu room touru. Jeho klece. Tady má teda normálně kolečko červený, ano, Čikouši. Chceš být v záběru, já vím. No, už na jedno, no. Takže je to normálně to, ale jinak ono jako běhá v něm. Je to až takový rámus docela. A tak, Krištofe už sklapně. Kde se Čikouši? No jo, už je v baráku.